Krásné úterní ráno, Mid-Season Invitational pro rok 2022 je tady a my vás Tome můžeme slavnostně přivítat na po hodně dlouhé době komentovaném turnaji MSI. Tome, jak se na dnešek těšíš, protože já se těším neskutečně. Já se těším taktéž. Nejvíc, jak to asi pomohlo jenom jde, já už mám úplně husinu z toho videa Faker, jak tam jenom říkal, I never left, neskutečný. Já jsem hodně prodaný a T1, Sonza je tady trošku víc fanoušek LPL, takže on hodně věří RNG, co se týká těch predikcí na toho celkového vítěze, takže i to je takový spicy, že aspoň v tomhle jdeme proti sobě, nicméně MSI bude neskutečná jízda, máme tady samozřejmě vždycky toho nejlepšího reprezentanta z daného regionu a teďka začínáme samozřejmě tu první fází turné. V tom prvním zápase nás čeká vietnamský doboj T1, samozřejmě ta top dvojka určitě, na čem se všichni zhodnou tady na MSI proti týmu Saigon Buffalo, který je tedy z vietnamské VCS. Není to seed 1, je to seed 2, protože vítěz vietnamské ligy GAM, které taky určitě znáte, tak jeli na Southeast Asia Games, kde je tradiční sport, takže to je docela velký deal. A takže GAM eSports takhle se vzdali účastí na MSI, samozřejmě s legendárním Levim Jungly a jeli na SEA, takže to dalo možnost Saigon Buffalo se vrátit na tuhle stage, protože Saigon Buffalo je už tým, kterými jsme mohli sledovat takhle historicky na mezinárodních soutěžích. Přesně tak, já budu souhlasit, že T1 jsou tady jednoznačně top dvojkou. Nicméně z toho hype videa mi přišlo trošku líto, že opravdu RNG nejsou v Koreji, ale budou to hrát vlastně z Číny. Jsou tam trošku díky tomu nějak zpomalený ty servery. Ono to bylo vidět hlavně kvůli tomu, že samozřejmě Zhaohu a jeho banda tak nebyli v tom hype videu. Nicméně pokud se nepletu, tak už teď budeme hrát na těch serverech, kde bude něco kolem 35 pingu. Ano, takže je to tak. Na tohle se třeba T1 budou muset adaptovat, což pro ně asi, co se týče toho čínsko-korejského duelu, když pomineme ty dvě BO jedničky v Rumble stage, tak mají čas se adaptovat třeba až do toho finále, který je asi docela dost očekávaný. Taky uvidíme, kolik změn nám třeba přijde v jednotlivých draftech, protože tady máme MSI patch a T1, ale jako kdyby to bylo na Worlds, Twisted Fate, first pick, tohle je champion, kterýho my v Evropě nevídáme zase tak rádi, nicméně doplněný o Lucian Nami, o silnou agresivní botlinku, přes kterou můžeš hrát. Tohle je taková klasika a T1 jsou tým, který tohle prostě zahrát dokáže. A docela je vlastně překvapení, že tohle vidíme od T1. Lucian a Nami rozhodně není botlinka, kterou by oni často hráli a pokud se vlastně dobře dívám a si pamatuju, tak T1 to nehráli ani jednou v jarním splitu, tady tuhle dvojici. Takže tady Gumayoshi a Keryu, který tradičně tam jsou hodně často ty Hyper Keryška, že jo, Jinx, Aphelios, to je ta největší klasika pro Gumayoshiho, tak tentokrát to tedy bude ta agresivnější volba. Faker bude na Twisted Fateovi, což se může pomoct s sidelinkám a my už víme, že T1 mají silnou botlinku, takže to je samozřejmě linka, kolem které chceš s tím Twisted Fateem hrát a využívat své globální ultimátky, odpověď podobě Sylase, to je určitě fajn pro Saigon Buffalo. Trochu mě zaskočil ten Wukong blind pick, ale samozřejmě to je dost možná Wukong do jungle, kde dostal buffy, může nově dávat W přes zeď, snížil mu cooldown na kvěčku, takže Wukong je určitě hratelný a i poměrně silný pick do jungle, stejně jako ta Tristana, což já jsem si původně myslel, že je to odpověď na midlane do Twisted Fate, ale nakonec to vypadá, že Tristana půjde na bot společně s možná s Alistarem pro Takeo a Saigon Buffalo, kdybychom měli takhle nějak pro vás zhrnout a tak vás uvést do toho děje, jaký je to tým, tak Saigon Buffalo mají solidní botlane, taky je hodně dobrý na engage support, jak to je o playstyle, zatímco Shogun to je takový spolehlivý keryčko. Froggy ten je takový midař, který je hodně týmový a nemusí hrát nutně na sebe, ale právě dává svoje spoluhráče do té pozice, kde může tahat. Hasmet to je hodně kreativní top laner, tam má plno blind pick, plno counter picku a celkově podpořené agresivní playstyle a i to ukazuje v tomhle draftu, kde to možná bude last pick a Vi loknutá pro T1,
No, tak T1 nám tady ukazují nějaký nový picky a možná něco, co si oni chcou zkoušet na stage, a tady T1 jako nám chcou ukázat, očivně hrajou jako každýho champa volku, protože oni už i tak mají jako ty široký půly a teďka k tomu ještě přidej Vi, jako come on, to je skvělý. A tohle se mi hodně líbí, T1 tady jdou sebevědomně do hry proti vietnamským Buffalo. Nicméně je to hodně early game týmová kompozice, která je založena na úspěšném přechodu do mid game. A úplně tady T1 nemají žádnou pojistku. No což já jsem většinou rád, když takovýhle drafty vydáme, hlavně když je to ten úvodní, protože potom si řekneš, tyjo, tenhle turnaj, ten bude krásně proaktivní. Na jedné straně je Vi, Twisted Fate, Lucian, na druhé Kennen, Wukong, Sylas, Tristana. Tohle jsou čempioni, který my jsme třeba nemohli tolik vídat celou tu sezonu, a já jsem byl hodně zvědavý, co vlastně třeba uvidíme. Viděli jsme i dva bany na Nautila a Leonu, který přišli od T1, což klidně otvíralo možnost. A teď klidně otázka i na tebe, na lidi v chatu. Jak třeba Tome vnímáš, nebo i ostatní Zerata, či toho Swaina? Protože to jsou za mě picky, který taky třeba můžeme vidět. No, jako za mě čampové, jako je Zerat, jako je třeba Karthus. Karthus je za mě jako absurdně broken. Gangplank, to stejný. Dostal ještě buffy a absolutně demoluje solo queue, a za mě samozřejmě skvělý kompetitivní pick už i před těmi buffy. A co se týká toho Swaina, tak tam nejsem jako úplně prodaný, určitě si myslím, že je to nějak broken, ale myslím si, že situačně Swain může mít svoje využití, když to pikneš do nějaké heavy melee kompozice a nedostaneš těžký matchup, tak Conqueror Swain, třeba i Serilaikou, to může být neskutečná jízda a takový ten drain tank, který může být fakt velký problém pro tvoje oponenty na to, aby se s ním vypořádali. Takže já si myslím, že nějakýho Swaina uvidíme na MSI, to je můj call, to je můj odhad. A máme to tady, první hra MSI 2022, T1 proti Saigon Buffalo, čínská jednička proti vietnamské dvojice tedy, nikoliv jednička, no to zní zvláštně, jak jsme říkali předtím, Gam Esports, tím co vyhrál vietnamskou ligu, tak jel na South East Asia Games, a tam je tradiční sport, což je určitě velký deal, a rozhodl se pro to upustit, to je účastněná MSI, a proto tam jel tedy Seed 2. No a ještě kdybych něco krátce měl říct k Saigon Buffalo a pick, na který já se nejít zvědavý v tomhle draftu, tak je to ten Wukong, protože jungler týmu Saigon Buffalo tak hraje neskutečně agresivně, velice často získává svému týmu výhody v early game, a jde vidět, že do svého champion poolu teďka zakomponoval i toho buffnutého Wukonga, takže určitě bych tady sledoval Binge, který může udělat hodně v té early game. Tady už se nám fajtí na level 1 na botline. No a Tristana se svojí bombičkou flashuje dopředu, Gumemši je nejlepší botlaner, podle svých slov umírá na first, tady to ještě carry, ale zkusí tradenout naspět, to se mu daří, nicméně taky ještě najde knockup, co poslední auta, tak se jdem na carryu, ten úplně nepřijde a ještě dobře, že carry a tradenul kill naspátek, a tady Shogun nemůže úplně získat moc té vlny, nicméně výhoda na jeden longsword tady přichází. A Vietnamci ti sem nepřišli hrát dlouhý League of Legends a poslali jasnou zprávu. Tohle budou klasický MSI, tohle bude náš tradiční playstyle. Flashování in na prvním levelu tady vychází výborně. Ne, já to zbožňuju a hrozně se mi líbí, že Saigon Buffalo se nějak nezalekli, že my hrajeme proti T1, tak radši to budeme hrát safe, ne. Saigon Buffalo prostě hrajou agresivně. Nebojí se to, jde vidět, že prostě mají tu náladu na ty agresivní play, a to chceme samozřejmě vidět, protože to nejhorší, jak to, co je pro tebe největším soupeřem, když třeba hraješ proti T1, tak to může být i ten tlak, kdy si prostě říkáš, že hraješ fakt proti dost možná nejlepšímu nebo určitě top 2 týmu momentálně na světě. Faker dostává hodně poškození v tomhle tradu od Frogio, samozřejmě díkají mu nějaký corrupting potion, ale na to bacha. Saigon Buffalo, ta vietnamská agrese a ta jejich nevyzpytatelnost se zatím hodně projevuje. V té první hře tady samozřejmě ale Saki dostává nepříjemný trade naspátek od toho Lušna, a Binge ještě dokonce v invadu, na Nemeradko to nestíhá, ale ne, jako tohle je skvělý. Pokud Saigon Buffalo nějak chcou porazit T1, tak to musí být přesně takhle. Tohle je jejich playstyle, oni jsou ve svým živlu, tohle je jejich hra. A skvělý začátek si myslím. V tomhle duelu pro letošní MSI.
Je trošku škoda, že Shogun na botlane ztratil docela dost expu, tudíž taky dostal level 3 ve chvíli, co Shogun měl teprve level 1. Takže úplně ta Tristana se třeba nemohla připojit do nějakých těch agresivních tradeů. Teď už ale Onér stále na botlane, no, šel pro ten úplný full clear. A teď tedy bude vyhledávat gank směrem na Shoguna, ten se ale znovu stáhne. A tedy BJ půjde do topside. Nicméně, když se na to podíváme, tak Shogun začíná ztrácet relativně hodně na CS, ale BJ to zkusí naopak na toplane. Až jsme tady nakonec najde tu na Zeuse, je to ale BJ, kdo musí do flashe a Zeus ten si tady v mlze víceméně chilloval a celý tenhle pokus o dive obehrál bez nějakých velkých problémů. Zeus ani nepopnul svůj ghost, což mě překvapuje, i když je to poměrně krátký cooldown, tak Zeus říkal, a ten ghost nebudu potřebovat, já se ho nechám. Já to obehraju i tak, další trade na botlane. OK, ale Shogun bere kill, Guma už je padá, Kerry a to znovu musí zkusit tradenout. Hele Tome, buď jako holy moly, prostě... co se děje? Guma už lůže nefunguje. A já jsem se koukal, on ho hrál snad jednou za celou svoji kariéru. A to nevyhrál. Jako pokud ty staty nejsou špatný, tak to prostě není Guma Yoshio champion. A tohle není úplně úvod, který asi fanoušci T1 očekávali. Hlavně potom obrovské tvrzení od botlane týmu T1, že na celém světě nemají žádnou konkurenci. A najednou přijde Shogun, přijde taky z seedu 2 vietnamského regionu a tohle, tohle je 3-1 Tristana. V 6. minutě hry. Jako to je neskutečný. Já nemám slov na ten skvělý začátek, který tady našel vietnamský reprezentant Saigon Buffalo. A hrozně se mi líbí, samozřejmě určitě to je velká pravda, jak jsme říkali, že Lušnami to je prostě něco, co T1 ještě nehrajou. Je to mimo jejich komfort, takže dost možná tak trochu zkouší, co jim bude fungovat na té stage, ale zatím Saigon Buffalo našli výbornou odpověď do Name s Lušnem. Protože když my Name s Lušnem vydáme často, tak některé týmy třeba hráli Lulu jako support odpověď, konkrétně do té Name, tady budeme mít dobrý trade pro na midlane proti Fakerovi, ale Saigon Buffalo, ti si prostě řekli, dobře, tak jako Lushnami mají skvělý all-in a jsou samozřejmě je to agresivní dvojka, ale jsou pořád oba squishy, tam není jako moc až tak defenzivních nástrojů pro tuhle botlinku, to je čistě agrese, tak proč nepiknout taky agresivní dvojku, která má taky damage a taky burst a můžeme dělat podobný all-iny, jako by třeba chtěli Lushn s nami, ale Stara Tristana plní tu roli výtečně pro Saigon Buffalo na botlane. Šance, aby se mu potkali oba jungleři. Tady už kroží Onér na své Vi, taky překvapivě, stejně jako BJ na Wukongovi a oba týmy už teď o tom ví. Malý soboj o kraba a Saigon Buffalo jdu dokonce dopředu. Taky je tam nakonec první, nicméně Alistar má jeden problém a to je ten, že vysypeš cooldowny a pak vlastně seš jenom tank, pokud máš svůj ultimátku. Taky úplně nehraje čempiona, který to může točit relativně rychle po sobě, tudíž to kombo, který bylo použitý hned na začátku do Onera, tak zapříčinilo to, že taky už nemohl potom pokračovat a Shogun byl relativně daleko, takže tady z tohohle Saigon Buffalo víceméně jenom ubrání pokus od prvního draka, nebo spíš tu pozici, kterou se T1 budovali na riveru, ale když se na to podíváme, taky má znovu flash a znovu se vytahuje proti svým soupeřům. Teď už ale je potřeba zmínit, že Faker má svoji Destiny. Ta sem letí, ale ta je od Froggyho, vzhledem tomu, že taky už flashnul na svého soupeře. Guma už musí taktéž flashovat a Froggy tady ještě bude pokračovat, nicméně Faker tam číhá v keři, ale Froggy Destiny použitá rychleji, T1 prostě nestíhají na své soupeře. To jako Saigon Buffalo se jako rozjeli a tady v žádném případě nemůžeme říct, že když často třeba tým hraje tu svou první hru na stage, takže to třeba vypadá nejistější, že se dostávají. Saigon Buffalo ti už to tu dávno dostali. Oni prostě jedou, jakoby hráli v úplném komfortu a ta stage byla jejich, i přesto, že je to domácí půda samozřejmě T1, protože MSI se po dlouhé době vrátilo do Koreji, do Busanu, tak Saigon Buffalo plná pohodička. Skvělá hra zatím, vybudovala si výhodu,
1000 goldů. Drak ten zatím nepadl ani na jednu nebo na druhou stranu, takže na první neutrální objektivy si musíme ještě chvilku počkat. A jinak dobrá reakce od Gumayushiho na ten Destiny play, protože on šel tou řekou, to byla ta asi jeho dost možná jediná uniková cesta v té situaci, a Gumayushi to přečetl výborně. Tohle je bublinka na Shoguna a damage Lushna společně s námi. Tohle se ti úplně stát nemůže, Oner najednou na mid lane hledá taktéž gang Froggy padne a tady se samozřejmě T1 může utrhnout, gold lead je prakticky vymazaný a tohle jsou chybičky, které se ti stát prostě nesmí, taky to ale zkouší znovu, trefuje Gumayushi, je tady i stun, tidal wave použitá, Shogunde ale hodně agresivně navolkoval. Tady do Gumayushiho s Kerryou, tohle zkusí nakonec BJ, Flash dopředu a Cyclone, Wukong se tady začíná točit, nicméně bude stačit to poškození, je to tak, BJ bere první kill i pro svého Wukonga. A v tuhle chvíli, když třeba ta botlane tolik nevyšla, tak Kraken Slayer je dokončený. Shogun je první hráč, co má svůj mythic item, takže pořád ta výhoda bude pro Saigon Buffalo. Nicméně tohle se ti nesmí stávat. Že takhle jednoduše daruješ Lushnovi kill, to fakt Shogun přehnal. Jo, a to je asi další věc, kterou, jak jsem předtím chválil Saigon Buffalo, jak mají ten agresivní playstyle a na začátku hry nám to krásně demonstrovali, tak když až takhle agresivně, kolikrát přijde i ta bezlava agrese, ta neúplně dobrá a teďka Shogun nepřečetl vůbec dobře tu situaci, tady víme ještě ten rychlý play s gangem na midlane, ta stealnutá ultimátka odvaj nezachránila Froggyho, no a pak Shogun sní, Saigon Buffalo to zase cítili, zase proto chtěli jít, ale tam měl Shogun až příliš málo životu, tohle 2.5 vraž kombo přišlo, ale úplně bez follow-upu, no a najednou tam už není to CC, takže Shogun jde dopředu, když enemy, když jeho support už upítval cooldown, tady další fighty na botline, ale Oner je připravený na odpověď. Ale pokračování, najednou Oner se vynořuje z keře na botu a T1 vedou o dobrých 700 goldů. Oner má dokonce i v Heralda a tady stačilo počkat, tady stačilo, aby Kerry a Gumayushi callhuli jednu jasnou věc a to je, hele, taky ten na nás flashuje každou vteřinu tohohle zápasu. Takže když si přivoláme Vi, tak budeme schopni tuhle agresi nějak podržet. Nicméně BJ s Froggym se chtějí připojit k Shogunovi a třeba mu trochu pomoct. Nicméně v tuhle chvíli BJ nemá flash, nemá ani ultimátku a Froggy ještě nehijacknul. Něco, čím by se mohl dostat na své soupeře a s absencí takyho, tak tady úplně engage není pro Saigon Buffalo. A musel by to být znovu třeba pokus od Shoguna, na kterýho se poté nalepí i Froggy s dobře trefeným chainem a to bylo moc riskantní. Saigon Buffalo se tady spokojí s prvním drakem, kterým bude Hextech, nějaká ta ability haste k dobru. A tady přichází pro vietnamskou dvojku, ale killy z tohohle nakonec nepadly. Je to tak, na goldy najednou. T1 potom, co prohrávali o tu dobrou tisícovku, tak jsou teďka už back. Vybudovali si svou výhodu, 1300, důležitý powerspike na botlince, Imperial Mandate pro Kerryu. Tady se vůbec nedivím, že Kerrya nestavila ani botu, protože ten Imperial Mandate powerspike je hrozně důležitý na Nami, takže tam je důležitý dojít pro ten co nejdříve na toplince a jsme se drží na farmu, což myslím, že zase je v klidu, i když Kenen by měl trochu vyhrávat, tak pořád tohle bude Kenen, který se dostane na ty power spiky a dojde silný do teamfightu, ale samozřejmě i pozor na to Gwen, protože Gwen může být velký problém proti tolika mýlý šampionům, si myslím, že by tady Gwen mohla fungovat hodně dobře, to může třeba jednoduše prostřihnout toho Alistara. T1 přemýšlí agresivní play do botline, ale stáli se, jde vidět, že T1 hrají radši opatrně, báli se, že tam třeba naskočí BNJ a tohle by bylo příliš deep bez přípravy, zároveň Faker byl zrovna v bázi, takže dělat play na botline, když Twisted Fate vychází z báze a má připravenou Destiny, to by bylo zbytečný, to by bylo navíc, T1 si radši počkají na to, až Faker bude ready a může takhle třeba dát Destiny na Froggyho. Froggy by tady měl padnout toho sustainu, momentálně Silas nemá moc, ale Shogun ten flashuje na botlane, Gumayushi znovu umírá. A Shogun s takým pokračují dál. Další double kill pro Tristanu. A tohle ne, to je neskutečný tempo. Já to užívám. A hlavně tohle je Gumayushi a Kerrya. Botlane, na kterou všichni byli strašně zvědaví. Jak si povedou a tohle je teda velký reality check. Pro tyhle dva borce, Shogun a BJ, teď budou loupat plátky na botu a
nafíděná Tristana na jedné straně, na straně druhé Antismurf, hrdina jako je Vi, která vyloženě může Tristaně dost nepříjemnit hru, nicméně ta botlane to má co dodat, tohle je velká demonstrace síly. Já na to koukám. S otevřenou pusou, tady ještě je play na medlane, ale Froggy je pod věží, takže z tohohle nic nebude. Tady ještě uvidíme momentální stavy zkušeností. Hráče na reftu, a jsme tady hodně vytažený. Storm, Kren se nám hodně pozice na to, aby klidně ultit mohl, ale jo, Faker, ten se tady trošku vytáhl, T1 tady nemohli úplně pokračovat a znovu jsou to Segon Buffalo. Kteří trošku dorovnávají teď i na goldy, přestože získali first break na botlane, tak pořád tam nějaký ten deficit je, pořád je vidět, že jsou T1 relativně schopní denialovat některý ty CSka a hlavně brale pláty. Když se podíváme na věž na topu a na věž na medu, tak ty jsou skoro celý dole, takže to budou minimálně třeba 5-6 plátů pro T1 k dobru. A ono to těch 4-5 stovek udělá. Gumaru si ještě tady zkusí svá Frogio, to je Kaling, jdeš dopředu, Gumaru už se dostal od něj poškozí, ale nakonec to zvládá, tohle je Gale for Solution, co už má u sebe Derk, zatímco Froggy neměl ani ještě svůj první mythic item, takže tady Gumaru už správně přečetl svou sílu, dovolil se dešnout na melee range a ten damage stačil, aby získal ten kill, takže další goldy pro Marksmana, který Gumaru už dost potřebuje, potom jak dopadla botlinka, protože tam byla tisícovka navíc pro Shoguna na Tristáně, který už má Kraken Slayer a Rapid Fire Cannon, tady se uvidíme znovu, otoci se na Vardě, ale Froggy už použil všechny svoje spele na Wave Clear, no a pak do něho samozřejmě dešne Gumaru, který měl připravené všechny cooldowny, takže tohle správně zvládl a zahrál Marksman T1 a zatím veliká show, a i když já jsem dost velký fanoušek T1 a hrozně rád bych viděl Fakera, aby pozvedl další mezinárodní titul, tak i když faním T1, tak já bych se vůbec, ale vůbec nezlobil, kdyby Segon Buffalo tady zvládl třeba upsetnout T1, protože to byl skvělý příběh. A jak by najednou hnedka ty MSI byly zajímavější, kdyby ti favorité nám hnedka na začátek prohráli. Hele, taky je tady ale teď odchycený, Gumaru si stále toho poškození má relativně dost, tohle je Lucian, který má dokončený Gale Force a který může pušnout ještě na midlane, najednou ta výhoda pro T1 se začíná zvětšovat a samozřejmě na druhé straně všechny oči na Shoguna. Tohle je nafíděná Tristana, která jde do tohle duelu jako hlavní keríčko. A pořád je tam Cyclone, je tam Slicing Malstorm, ty ultimátky Segon Buffalo mají, proto aby mohli teamfightit, teď se dokonce pokusí odkyt na Zeuse, Froggy bere jeho ultimátku, trefený Everfrost, nicméně Zeus tady ještě kupuje relativně dost času, BNJ stále nepadá, přichází Flash, co ta Tidal Wave, Zeus tady přežívá, BNJ nakonec dotíká na Ignite, skvělá práce od top lanera a supporta týmu T1, v tuhle chvíli už je tady Joner, ten je odstřelený pryč, nicméně Kyria by měl být schopný se svým junglerem Shoguna dočasovat a tak se i děje. Zeus, parádní práce a tuhle Gwen jen tak neodchytíš. No, Gwen odchytávat je vždycky hrozně obtížný, skrz všechno ten healing z Conqueroru. Skytu a popnutý Ghost. Najednou T1 poté neúplně clean early game, kde bylo hodně chybiček, kde T1 prohrával často, třeba ty dva souboje na botlince, tak samozřejmě T1 přišli do mid game a to je stále hrozový bod pro Segon Buffalo, protože jasný, Segon Buffalo nám ukázali výborně, jak oni můžou hrát agresivně, jak trochu je skillcheck na své oponenty, na matchupu, kde oni třeba nejsou úplně komfortní, no a teďka přichází chyby. Třeba tahle taky vytaže na midlane, musí použít svou ultimátku, takže to není zase tak hrozný, ale Starluty samozřejmě bude chybět do nejbližšího skirmiše. Nicméně T1, jasný, oni jako mývají dobré early game, jsme mohli vidět v LCK, ale za mě to není úplně jako ten hlavní důvod, proč se T1 bát. Oni hlavně mají ty rotace, hrajou disciplinovaně a když už ta lane phase skončí, tak ty najednou máš prostor ukázat týmovou hru, ty rotace, ty boje o vizi a to je možná to, kde teďka Segon Buffalo budou ztrácet proti T1. Přichází Tidal Wave, včetně Riv Deralda, ale Asmet, tohle je hodně nebezpečný flank, který Kennen může najít, nicméně Owner ho čte. Slicing Malstorm přichází a Kennen je tady úplně sám, není tady ani stopočka, taky ale ještě flash a ochrání. Jo, to Planera Faker musí do flashe, ale v tu chvíli může už Kumajoshi začít free hitovat, pokud se dostane do teamfightu. Segon
Buffalo tady nemají své helbary, oni musí jít pro recall, musí utíkat pryč, zatím bez ztráty jediného hráče, ale jsme tady bude obětován pro dobro svého týmu a Froggy, ten už taky ví, že jeho osud je víceméně spečetěn. Dostane ale executed, co ta Tristana, zvládne se Shogun dostat pryč, ne, Keria je tady včas a tady 3 za 1. Pokud budeme počítat execute, tak 3 za 2, ne, 2 za 1, ale pořád ve prospěch týmu T1. No a T1, co zpátky na koni, už jsem se dostal zpět do hry, dvou je to mojí guma uši a hlavně Zeus, jako udělal neskutečně moc z tohohle teamfightu a Sogue našel tam výbornou pozici a multiman, ultimátky a i kvéčka, skrz všech je ten healing, tak Zeus se jen tak nezbavíš v těch fightech a důležitý byl samozřejmě taky spatřený flank od Kennena. Tady T1 šli hodně deep, ale jak má přišel ten teleport, sledujte pohyb T1, kteří hnedka ví, OK, je tam TP, musíme se stáhnout, nemůžeme se nechat flanknout toho Kennena, odpověď na flank je ideálně izolovat toho flankujícího hráče a takhle ho rychle zabít. To se T1 podařilo poměrně dobře, sice on za to položil svůj život, ale hlavní bylo, že ten flank byl zpozorován, no a teďka už práce Zeuse, práce Gumeusiho a zatímco Shogun ten se nedostal moc ke slovu, zase Tristan už je silný, tak neměl pozice v tomhle fightu, taky mu třeba chyběla i ta ultimátka, takže lepší setup v tým fightu od T1. Hlavně velká pochvala pro topaře týmu T1, Zeus odvedl fantastickou práci se svojí Gwen. A to je vždycky radost pohledět, když vlastně lokneš tu Gwen, máš na ní velkou prioritu a ten hráč potom doručí výkon v těch jednotlivých teamfightech, třeba i v tom flanku, který se tady Zeus byl schopný najít. A i když to vypadalo z začátku nebezpečně, stejně jako teď taky, má dole dobrých 60-70% životů a už ta zbylá třetinka trošku se bude muset jít do báze, trošku se vyregenerovat. T1 už začínají Barona Nashora, taky na polovině životů. Saigon Buffalo mají většinu svých cooldownů, ty velký účka tady jsou, nicméně engage. Taky odkycený jako první, engageuje ale dopředu Zeus a zabíjí taky o tohle, čistka od T1, Froggy ještě má své stopbočky, ale tady Saigon Buffalo nechali nabejti do fightu, ve kterém ani nepoužívají všechny své ultimátky a Ashmed by to tady musel zachránit fantastickou Slicing Milestorm, ale to by se Kennenovi úplně podařit nemělo. A i když Saigon Buffalo ze začátku v té early game dokázali na své soupeře tlačit, tak co se týče makra, mid game a team fightů, tak T1 jsou jednoznačně lepším týmem. A tady ještě jsme v jedné jedničce, ale Faker je poměrně silný. Na tom TF-ku máš Exos, tohle by měl zvládnout, zlatá karta, stun, poslední auto taky Faker. Ještě doráží Asmeda a takhle opožděný, sice neoficiální, ale pořád ace. Pátý kill, co se teďka T1 mohli získat a tady už vidíme samozřejmě sílu T1 v tom teamfightění a kdybych byl realista, tak tohle je asi nejvíc optimistický průběh toho duelu pro Saigon Buffalo, co oni mohli chtít, oni se předvedli v té early game, našli solo killy, našli dva killy a byli jednu chvíli ve výhodě, ale jak má 3 na ten objective setup, tak je to úplně jiná. T1 se teďka potkají s Saigon Buffalo, paneme jungle. On musí do fleše, nicméně BJ se začal točit na místě a potom ho owner zamáčkne do země. Je tady Froggy a najednou tam Saigon Buffalo skáčou po jednom, což by úplně fungovat proti T1, kteří jsou prostě ve čtyřech. Na jednom místě fungovat úplně nemělo. T1 s Baron powerplay a takřka 10 000 gold leadem už běží do báze svých soupeřů, běží si pro nejspíš první výhru na letošním MSI, pokud tohle Ashmed nezvládne ještě vyčistit, bude mít svoji ultimátku. Za pár vteřin Ashmed bude vyčkávat. Má tady Shoguna, to je stále relativně silná Tristana, už ale ne tolik. T1 berou první inhibitor, berou první nexusovou věž, grupují směrem k Fakerovi, proto aby ještě víc otevřeli midlane, proto aby si mohli vzít k něj dalšího draka nebo reset, protože ten gold lead, ačkoliv to tak nevypadalo, počas třeba té early game a Saigon Buffalo prohrávali něco kolem 500, kolem té tisícovky, tak teď už je to 1011 a tohle je pozice, kterou T1 už nikdy nepouští. Jo, tohle už by měla být secure hra, bez pochyby, pro T1. V té early game to vypadalo samozřejmě značně jinak. Ty první minuty tam jsme se reálně trochu báli o T1, a teďka jsou T1 zase jako doma. A nejspíš další odchyt. Je to zase taky, který je mimo pozici. A jak jsem říkal, tohle
je docela častý od Saigon Buffalo, že pak přijdou tyhle individuální chyby a T1 si už tady pikují jedno po druhým. Saigon Buffalo, lane phase skvělá, ale jakmile jsme vylezli z linek, nemohli jsme moc jako zkoušet individuální matchupy a jde o týmovou hru, tak to nevypadalo vůbec dobře. Tady Shogun udělal něco, co vypadalo pomalu jako int, hodně zoufalý play na Gumayushiho, který má exhaust, tohle nemůže v životě vít. A Saigon Buffalo teďka těžce hrajou jako YOLO a nezvládají tady tyhle situace. T1 mají teďka úplnou pohodičku a nakonec to vypadá jako přesně všichni s tom, ale že teda ten začátek, tam T1 trošičku i takovou dobu. Samozřejmě tady T1 ukázal, že nějaká ta slabina tady být může, nicméně Saigon Buffalo prostě nejsou týmem, který se s korejskou jedničkou může rovnat. Tady ještě pokus od Ashmeda, dobrá slicing master, nicméně chybí tady Shogun, který pokud si dobře vzpomeneme, tak před necelou minutou, tak skočil do dvou hráčů, Faker toho poškození nemá vůbec málo. Na jednu kartu a poté to jedno prohození, tak ti ubere polovinu, což je rozhodně dost nepříjem pro Shoguna v tuhle chvíli, hlavně když jeho midlaner má 0-7, tak ta síla na midlane tam se úplně rovnat nemůže svým soupeřům a T1 opravdu tady můžou buď počkat 2-20 do dalšího barona, nebo grupnout do topu a jít pro finish, protože já si myslím, že Saigon Buffalo tady nemůžou své bázi úplně bránit. Nicméně výkon sympatický, pokud už tady přejdeme pro tahle řeči, že už T1 víceméně vyhráli, ale také je potřeba zmínit, že tohle jsou kluci, kteří nemají ty international zkušenosti a byli to Gigabyte Marines, kteří vyhráli docela přesvědčivě celou svou ligu. Jsou tam ty známý jména, Kiaja, Levi, tak tihle borci tak jeli jinam než na MSI, takže pro Saigon Buffalo tohle může být i sběr těch cenných zkušeností, znovu posunutí třeba celého toho regionu, tady BJ ještě je odchycený, Faker to zkusí sice úplně sám, nicméně ví, že si to prostě dovolit může, ten gold lead je obrovský. Je to tak, ne, podpořím tu myšlenku, protože Saigon Buffalo za prvé jsou C2, za druhé je to nejmladší tým, co tady na MSI máme, takže tady ty zkušenosti ještě je potřeba sbírat. A určitě tady tuhle hru proti T1 Saigon Buffalo předvedli, tady ještě jsme zkouší flank, tu je nalazený a mrtvý Gumayushi. Najednou se probírá i top laner týmu Saigon Buffalo, otázka jestli to není pozdě. Je jedno, že se ti probere topař, když ti padá celá báze a Zeus si došel pro ukončení. Tady ještě pohledy na Fakera, klasický T1 emoce, je vidět, že třeba nechci říct, že nejsou úplně spokojení s tou výhrou, ale rozhodně radost úplně neprojevují, tak jak jsme u T1 zvyklí. Nahoře jsme mohli vidět, pokud se nepletu, ještě kapsovýho tátu, který nechybí na žádném tomhle turnaji. Velmi dominantní výkon přichází od T1, i když ta early game byla trošku shaky. Jo, bylo to docela shaky, T1 nehráli tu botlinku, na které jsou pokaždé, takže za prvé vlastně Lushanami, to je ta dvojka, kterou my nevídáme od T1 v podstatě vůbec, takže možná i T1 takhle trošku zkoušeli, jak rozšiřovali si to, co budou schopni zahrát a tady jako pak už to bylo docela dobře, ale samozřejmě bylo tam plno situací, kdy T1 úplně nečetli dobře sílu Tristany, Alistara, botlinka, proti které ty asi nehraješ úplně každý den a ty zhrál už na Nami, který ty úplně nehraješ, takže tady T1 v té early game trochu doplatili. Dá to neúplně správné čtení a zahrání toho 2v2 matchupu, ale jinak pak už jakmile T1 skončil lane phase, tak tam šlo to jenom trochu stabilizovat tu hru, zpomalit to, neodezdávat zbytečně ty killy, dojít do té mid game, ne v nějakým absolutně brutálním deficitu, což se T1 podařilo, oni prohrávali, vlastně do mid game oni už tedy došli ve výhodě, ale samozřejmě v té early game, i když to vypadalo dost nepříjemně, hlavně na té botlince, tak ono reálně to byla pořád 1500 goldu pro Saigon Buffalo v určitý momenty a to je rozhodně výhoda, kterou T1 jako rychle zamáznou.
tím, jak mají skvělý makro, jak dobře teamfightí a jak mají pořád dobrou tu disciplinovanou autokontrolovanou midgame. Celkově během lane phase se vždycky může rozjet trochu chaos a já, když vidím vždycky souboj favorita proti nějakému underdogovi, tak vždycky říkám, že ta cesta je skrz tu early game, že ty prostě musíš se zkusit urovat během lane phase, tam si najít tu výhodu, skill checknout nějaký ty matchupy, dělat risky play, protože během lane phase to jde nejlíp. A Sagnomafalo to zkusili, vyšlo jim to asi jako nejlíp, co můžeš doufat proti T1, ale pak si stejně došel do té midgame, kde prostě T1 jsou stále excelentní tým v tom, co umí, jak tým fightí, jak si připravují ty objektivy. Bylo tam pár takových už upsí int momentů od Saigon Buffalo, což, jak říkám, to se trochu váže k tomu jejich agresivnímu playstylu, tak samozřejmě bývají tam někdy takový ty vynucený, takový ty chyby trošku navíc, ale jinak já jsem spokojený. Jako skvělá show, co nám tady Seed 2 z vietnamské VCS přinesl a já hrozně doufám, že ty hry, i když tady bude mít toho velkýho favorita v těch zápasech, tak budou vypadat aspoň takhle, že prostě ten tým potrápí, že ukáže, co v nich je, protože tady rozhodně si Saigon Buffalo neuděli žádnou ostudu a jasný, tak to bylo po té lane phase, na tom je samozřejmě potřeba zapracovat a mohlo by to být lepší, ale já prostě mám radost a jsem nadšenej z toho, jak vietnamská dvojka vypadala proti korejské jedničce. Ale pokud se tady nesvezeme na vlně roku Japonska, kterým se podařilo vlastně minulý Worlds dostat do té main stage, tak pořád můžeme počítat s tím, že Saigon Buffalo jsou top dvojka ve své skupině hned po T1. Samozřejmě jsou tam japonští Detonation, Focus Me a Team Ace, který uvidíme teď. A podle toho asi budeme moci i odhadnout, jak vlastně Saigon Buffalo budou moc hrát po zbytek toho turnaje, protože u Detonation Focus Me tak víme, že oni jsou schopní své soupeře trápit a vždycky se dostanou na ten světový turnaj. Nicméně na tom ty výkony už nejsou tolik přesvědčivý, ale měli jsme tady Worlds, takže je otázka, jestli třeba Saigon Buffalo budou slabší než Detonation Focus Me, anebo naopak, protože tam se klidně může rozhodovat. A nebo nás překvapí tým Ace, Tome, věříš s tým z Latinské Ameriky? Ale jako na Latinskou Ameriku není nikdy ráno podceňovat, protože to je přesně taky takový ten hype, takový agresivní playstyle, kde oni můžou zaskočit svoje oponenty, ale pořád DFM si myslím, že tady budou favoritem, už vlastně i minule se podařilo DFM postoupit ze skupin, a takže to byl velký úspěch během minulého roku pro Detonation Focus Me. A když tam přišly nějaké změny v sestavě, tak tam pořád zůstala nějaká známá jména a přišla nám tam nová krev do tohle japonského celku. Takže já si myslím, že DFM určitě je prostě ten, to jako převážně, jak to asi obecně všichni vnímají, tak tahle skupina A je T1 první, Team Ace nejspíš tedy poslední a o ten druhý spot do Rumble Stage bude soupeřit právě Vietnam a Japonsko. Tak jo, za malý moment budeme zpátky a těšíme se na vás se hrou číslo 2.